Vítám u dalšího dílu Cukr Free podcastu. Dnešním hostem je host, který je tu už vlastně po třetí pro velký úspěch znovu. Je to Honza Vojáček, funkční lékař. Vítej Honzo. Ahoj Jani, děkuji za pozvání. O, já když jsem koukala na náš poslední podcast, tak ten byl vlastně v loni v srpnu a my jsme si tam povídali o celkové té situaci, kterou stále prožíváme a mně přišlo úsměvné, jak jsme o ní mluvili v minulém čase, Protože jsme byli plní asi o, nějakých, nějakého pozitivního očekávání vzhledem k tomu, že bylo léto a že ta opatření už zmizela. A asi jsme úplně nečekali, co přijde na podzim a co bude následovat celý ten rok. Co pro tebe ten rok vlastně znamenal? Tak já bych chtěl říci, že já to beru tak, že já nemám žádná očekávání na to, co, co bude. Já reaguji vždy v přítomnosti. a a tak, jak mi ty informace chodí a proudí. Takže já jsem neměl očekávání, že by to skončilo, nebo že co bude dál. My jsme se o tom bavili v minulém čase, protože jsme reagovali na to, co bylo, ale myslím, že jsme nedělali nějaké úplně dramatické prognózy, které by jsme jak považovali za nějakou pravdu, kterou se chceme držet. Takže pro mě, já beru to, co přichází, a pouze sleduju své reakce a nějakým způsobem se k tomu stavím a sleduju právě i ony postoje. A to je to, co jsem dělal vždy a dělo se mi i ten rok. Takže pro mě to nebylo až tak zásadně nějaká změna nějakým jiným směrem než do té doby. A jenom jsem si tak utvrzoval některé právě svoje pohledy na to, jak, jak lidé reagují za určitých okolností, které jsou třeba více nátlakové, dramatické. A znovu jsem se přesvědčil, jak snadné je sklouznout z takového zdravého selského rozumu a kritického myšlení k určitému stavu, abych bych to řekl, hypnózy. Není to samozřejmě zcela přesné z hlediska psychologického termínu, nicméně bylo to velmi zajímavé pro mě sledovat. A tam se potom pozná, kdo je kdo a jak to vlastně má ve skutečnosti. Protože buď jsou lidé, kteří jsou sami v sobě stabilní a jakési okolnosti, které jsou náročnější, tak je ustojí a jsou stále konzistentní. A nebo naopak lidé sklouznou, řekněme, k určitým reakcím, které mohou být řekněme, neúplně zdravé, anebo mohou se jevit jako takové, do takového úletu, až bych řekl. A tam by měli lidé právě spozornit, pokud se jim toto děje, a měli by začít hledat ty důvody v sobě, protože platí stále to, že ty vnější okolnosti, zdánlivě, které nás ovlivňují, tak stále vždy budou souviset s tím naším vnitřním světem, protože tolik, kolik je lidí, tolik je reakcí a tolik je postojů. Takže pro mě se zásadně nic nezměnilo, já jsem byl stále stabilní v tom, jak to vidím. Stále jsem hovořil o tom samém a to je, že faktor číslo jedna je odolnost lidí, aby byli schopni přijímat a právě odolávat výzvy, které, výzvám, které, který mají čelit. Takže to je to, na tom jsem pracoval dále. Dále jsem motivoval lidi k tomu, aby převzali zodpovědnost za svoje zdraví. A stále platí to samé, že tato doba ukazuje na to, jak vlastně jsme zanedbali péči o svoje zdraví, a to jak fyzické, tak právě emocionální a duševní. A tyto další zářezy v těchto oblastech nás dovedly tam, kde jsme opět byli v tom předchozím roce a pokud se na tom to nic nezmění, tak se o tom zase příští rok nebudeme bavit jako o minulém čísle, minulém čase, ale zase se budeme hovořit o tom, že se znovu něco začalo objevovat. Ty jsi minulé na závěr toho podcastu dávali takové poselství, že si přeješ, aby to vlastně pro tu společnost bylo i ozdravné, v tom, že se lidé začnou o sebe víc starat, začnou přesně převezmout to zdraví do svých rukou. Je to něco, co pozoruješ ve svém okolí, že by lidé se začali více starat o své zdraví, začali se starat více o to, aby byli odolnější a nespoléhat se tak na ty okolní zdroje toho zdraví, pokud se to tak dá říkat, protože ve výsledku to zdraví máme jenom to, které my si v sobě uděláme. Vždy byly takové nůžky, takové skupiny, které k tomu přistupovaly právě různým způsobem. Někteří to zdraví a zodpovědnost přebírali do svých rukou, někteří to spíše odezdávali těm autoritám vnějším. A tyto nůžky se více a více rozevírají, nicméně a každý z nás žije v takové své bublině svého zkreslení, toho, co si přitahuje. A z mého pohledu, ta moje bublina opravdu narůstá v čase. Takže já mám pocit, že čím dál více lidé, lidí uvažuje o zdraví a svém životě, a svém bytí a prožívání a hodnotách jinak, což mě naplňuje určitým pozitivem a vírou v to, že se opravdu děje to, co jsem si přál, a to je, aby opravdu to lidé uchopili jako šanci něco ve svém životě změnit, než přijde jakýsi, jakési vysvědčení či jakýsi, jakási zkouška, které třeba budou špatně odolávat nebo špatně jí složí. A to způsobem třeba, že ten průběh čehokoliv bude náročnější. Ať je to akutní stav covidu, anebo je to jejich chronická dlouhodobá nemoc. Protože všechno vlastně souvisí s tím samým a to je, jakým způsobem právě kultivujeme svoje vnitřní prostředí, svoje zdraví na těch několika mnoha úrovních a nesmíme právě se zaseknout pouze na jedné, třeba na fyzickém zdraví pouze, ale kultivovat i ty další oblasti, jako je zdraví právě duševní, emocionální, mentální. Tématem, které Loni uh, hodně vlastně rozhořčilo, dá se říct, byla cenzura. Uh, bylo to potom, co bylo smazáno video Jardy Duška, a v té době si troufám říct, že uh, ta svoboda slova byla daleko větší, než je nyní, uh, protože uh, máme spoustu témat, o kterých vlastně teď už nemůžeme mluvit, uh, protože bychom jinak byli smazáni, nebo naše video by bylo smazáno, už vlastně YouTube se k tomu veřejně hlásí, že bude mazat uh, všechny dezinformační videa, což je potom velmi těžké říct, co je tedy dezinformace a co není. Jak vnímáš tedy tu dnešní dobu, kdy vlastně nadnárodní společnosti, vlastníci sociální sítě, určují to, co si máme myslet a i vlastně tvoje setrvání na těchto sítích? Je to další výzva, jak právě se k tomuto postavit. Oni jsou soukromé firmy, si uvedla. Je otázka, na jakou zakázku fungují. Nicméně oni mají právo pravděpodobně v těch svých regulích na tyto akce, jakože se jim někdo znelíbí nebo informace se jim zdá jako nepravdivá nebo dezinformace, což se třeba v čase ukázalo, že byl naprostý myšmaš, kde je na... I velkou část dezinformací pouštěli například naši ministři zdravotnictví, jakože například očkování, nepřenáší COVID, a tak dále. Takže a ti smazání nebyli a byli smazání jiní, to znamená, je tam jakási, jakési sortování, a to sortování dosáhlo takové úrovně, že tedy někdo se rozhodl, že má patent na pravdu a ví, co je teda tou správnou informací pro nás, co si máme myslet a tato správná informace, o které někdo tedy rozhodne, že je správná, tak ta nám bude pouštěna do našich hlav a tu máme nekriticky přijmout, protože všechno ostatní není pravda a je lež a je dezinformace. A tady bych rád na lidi apeloval, aby zůstali kritičtí, aby nezůstali pouze u těchto mainstreamových médií, kde já se zatím nacházím, ještě, ještě to nějak tak vydrželo, toho působiště mé, a, a stále se zajímali o to se širší perspektivy a souvislostí, a nespolehli se tedy pouze na to, že ta jediná nosná pravda je v těch mainstreamových médiích, která rozhodují o tom, co si máme právě myslet. Takže oni nám nemohou přikázat, co si máme myslet, protože to je pořád ještě dokud jsme lidé, nemáme ještě v hlavě čipy, tak ještě stále máme svobodnou vůli o tom, co si můžeme myslet a co, co můžeme odmítnout. A máme svobodnou vůli v tom, kterým myšlenkám dáme prostor. A to je velmi podstatné, protože to se i v mé praxi ukazuje, že je zcela zásadní, jakým myšlenkám dáváme pozornost a váhu, Protože velké množství myšlenek nás vlastně svádí z naší cesty zdraví a vlastně nás přivádí na cestu určitých uh, sebedestruktivních sklonů, a třeba i stresových vnitřních aspektů, kde se v nás může potom kumulovat napětí a, a pesimismus. A řekněme, to potom dále ovlivňuje naše fyziologické systémy. Takže tyto společnosti. Uh, já to beru tak, že prostředí vždy bude existovat nějaká rovnováha a lidé si někteří na nějaké úrovni vědomí neuvědomují, že vždy, když se vytvoří nějaký tlak, tak se někde na druhé straně začne vytvářet protitlak. Já jsem osobně přesvědčen, že pokud to takto bude pokračovat dál, tak to bude konec pro tyto média, protože dřív nebo později Lidé prohlídnou tady tyto manipulativní sklony, které jsou vlastně v rukou úzké skupiny lidí, kteří o tom rozhodují, a rozhodnou se odejít. Je to, je to velmi prosté, protože tyto média jsou živena naší pozorností a naší přítomností na těchto platformách. Takže v jeden moment jsem přesvědčen o tom, že až definitivně nám přestanou sloužit, ale budou se snažit být našimi vládci tak věřím tomu, že lidé to prohlédnou a prostě se rozhodnou je opustit a tím je to jejich konec. Je to stejné, jako když se rozhodneme nekupovat nekvalitní potraviny, tak skončí na trhu a začnou se více prodávat a propagovat ty zdravé potraviny. Takže je to o nás. Je to stále, je to stále o nás. Čemu dáme přednost, čemu dáme volbu, pro co se rozhodneme, Jaké myšlence dáme pozornost, jaký postoj zaujmeme, a vždycky to o nás bude. No, problémem je, že tato média jsou vlastně mají téměř monopol, dá se říct, takže i tohle naše video bude na YouTube, který je právě jedním z tím, který maže ta videa dezinformační, což uvidíme, jestli někdo bude naše video považovat za dezinformační. Je vlastně problém, že ti tvůrci, kterými jsem i já a věřím, že i ty, protože i ty sdílíš na sociálních sítích, na Instagramu a na Facebooku, tak nemají jinou možnost, než buď tam pokračovat, a nebo nebýt viděni, protože já jsem sledovala spoustu různých tvůrců z celého světa, a teď po půl roce si vzpomenu, že už jsem je strašně dlouho neviděla. A snažím se je třeba na tom Instagramu najít, a pak zjistím, že jim byl účet smazán, a vlastně je pro mě hodně těžké je někde najít. Tak jak se díváš na tohle? Setrvat jako tvůrce na těch sítích, anebo demonstrativně odejít a být vzorem pro ty ostatní tvůrce? A vždy. Existuje řešení. Já miluju zaměřování se a orientování na řešení a ne na topení se v problému. A orientací na řešení například je, že jsem založil takový online klub, který je svým způsobem uzavřený pro nějakou komunitu lidí, kterým to dává smysl, kteří do toho mohou vstoupit. A ten, ten už není pod nadvládou těchto, těchto sítí, protože tam ještě stále existují platformy, kde, kde, vlastně pro uzavřenou skupinu si můžete vlastně sdílet, co chcete. Samozřejmě každý může nějakým způsobem to nám reflektovat, jestli se jim to líbí, nelíbí. A proto existuje vždy řešení. A já, já miluji Matrix a lidé to o mě ví, ten film, hlavně ten první díl z roku 1999. A tam je všechno. Ať se na něho lidé znovu podívají jako na dokumentární film o tvorbě reality a jak to vlastně asi může vypadat symbolicky. A já miluju to, že si představu sám sebe jako toho Nia nebo Morfea, který prostě pracuje s tím, co je a je Matrix. Matrix nějakým způsobem touží udržet ty svoje ovečky, ve své moci, aby z nich ždímal energii, což se naprosto reálně děje, nejenom v tom filmu Matrixu, ale v našich životech, když se podíváme na to, jak nás řídíme systém na, na několika možností zdanění a dalších věcí. Takže to se reálně děje a my mu nemůžeme uniknout. Lidé říkají, pane doktore, vy chcete žít v lese, abyste byl mimo Matrix. Ne, já nechci žít v lese, já chci žít naprosto v klidu se svojí rodinou v baráčku za Prahou. Chci být v kontaktu s lidmi, chci jim mít možnost předávat nějaké informace, které jim třeba některým budou dávat smysl, ale počítám s tím Matrixem, že prostě on bude mít tyto sklony a nechci dělat revoluce, demonstrace, já si prostě hledám svoje cesty a toto moho, může udělat každý za jakékoliv situace a tam je právě velmi zajímavé, jak se to zase pojí s tím tématem zdraví a nemoci, Podívejme se na ty paralely, že někdo je nemocný a, a je mu tvrzeno, že tedy je to bohužel nevyléčitelná nemoc a že tedy jediné řešení jsou léky do konce života a že to není ho v moci, aby s tím cokoliv udělal. A on může zůstat v tomto módu. Čili taková nějaká paralela, budou nás mazat, rozhodují o tom, jestli tam budem, nebudem, prostě nemáme nad tím žádnou moci. A stejně tak, jako v tomto máme spoustu možností, třeba můžeme opustit YouTube a navštívit třeba jinou platformu, kde třeba bude sdílet své informace. A stejně tak lidé, kteří jsou nemocní, tak se mohou podívat jak si právě kriticky na nějaké širší spektrum informací. Protože v tom mainstreamu je to jasné, je to nevyléčitelné a jedeme a prostě tak to je, nedívej se doleva doprava. Hledat, být zvídavý a hledat řešení, hledat možnosti a otevřít se jim, to je ta krásná cesta, která je nám stále k dispozici. A jestli to je cesta nás, kteří se snažíme něco předat lidem a jsou před námi výzvy v podobě novodobé cenzury, již bych řekl skoro nedemokratického západu pomaličku, tak. Máme před sebou výzvy z hlediska zdravotních, jako jsou právě chronické nemoci nebo COVID-19, a my můžeme stále hledat ty cestičky, jak s tím naložit. Říkal jsi zde, že stále máme možnost si myslet, co chceme. Jedna věc je si to myslet, a druhá je ty myšlenky potom předávat dál. S tím souvisí autocenzura vnímáš u sebe, že se autocenzuruješ, že máš nějakou myšlenku, kterou si říkáš, že by si chtěl sdílet s těmi lidmi, ale potom si představíš, jaké by přišly reakce, jakou energii by si do toho musel dát, jakou by ti to energii vzalo a potom se rozhodneš tuhle myšlenku nezdílet, protože já si musím přiznat, že u mě se to děje Vlastně velmi často. A tím, že uh, jsem těhotná, tak se úplně nechci teď vystavovat tomu, že bych uh, tu energii dávala a pak mi to zase bralo. Takže se často rozhodnu, že si zůstanu v klidu uh, nějak prostě doma uh, ve svém pokoji a nebudu sdílet uh, ty své myšlenky s ostatními, protože vím, že by to určitě vyvolalo různé i negativní reakce, které by mi tu energii braly. Pocituješ i u sebe autocenzuru? Ano, vědomě s tím pracuji tak, že některé informace neříkám nebo nezdílím na sociálních třeba sítích celá na plnou pusu, jak se říká. Mám to tak 80 na 20, bych řekl, že tak 80 se necenzuruju a 20% se cenzuruju. A ty si řekla, zmínila důležitou věc, že je to otázka energie. A je to přesně tak, že je to hodně závislé na tom, jak moc dáš na názor právě svého okolí, které by mělo rozhodovat, tento názor, který by měl rozhodovat o tom, jak se nakonec cítíš nebo ne. A to každého z nás nějakým způsobem ovlivňuje, záleží jak moc. Čím méně ti záleží na názoru druhých lidí, tím autentičtější můžeme být. A to je taky velmi podstatné i pro zdraví. A sociální sítě akorát jsou v tom specifické v tom, že tam jsou je spousta lidí schovaných za tou obrazovkou a je velmi prosté na někoho útočit a dělat z něho idiota nebo ezoterika nebo šarlatána. Nicméně v té osobní konfrontaci už si to lidé potom nedovolí. To, znamená, to většinou to ukazuje na jejich nešťastný život, který vedou za těmi obrazovkami. A, a vlastně určitou slabostí. Takže názor těchto lidí by neměl být tolik relevantní pro nás, jako lidi, kteří prostě mají nějakou myšlenku, jdou si nějakou svojí cestou, sdílejí, jak to mají, a na tom by přece nemělo být nic špatného. Já to cenzuruju si proto, právě z toho důvodu, že zatím ještě bych rád měl možnost. Na těchto platformách něco sdílet. A právě proto jsem založil i Klub Umění být zdrav, kde ta autocenzura bude nula. Protože tam budou lidi, kterým to dává smysl. Budou tam lidi, kteří eh, mají vybudováno kritické myšlení. Čili to není žádná moje sekta, která bude přijímat, Honzo říká, ty máš jediný pravdu. Ne. Klidně si rád od těchto lidí vyslechnu kritiku a zpětnou vazbu. A to je obrovský rozdíl, když ta zpětná vazba či kritika, či kritický dialog je s cílem dobrat se řešení. A ne jenom pouze tě zdehonestovat a srazit a vysát z energii, energie, abych se na chviličku cítil líp, jak jsem zlikvidoval tu Janinu, protože jí závidím, jak se jí daří, anebo vojáčkovi, který si říká, co chce, jak si to může dovolit, a ještě navíc mimo nějaké běžné uvažování, takže to je ten můj postoj a přístup, takže na, na, těch sociálních sítích to mám tak 80 na 20 a v klubu to budu mít 100 nula. Já už se do toho klubu teda moc těším. <laughs> uh, já se přiznám, že jsem samozřejmě sleduju ty tvoje příspěvky a uh, Snažím se ti i vždy tam vyjádřit podporu. A takhle jsem to udělala i u jednoho příspěvku, kde si právě kritizoval to, že i vědci mohou být skorumpovaní. A dala jsem ti tam jenom smajlíka tleskajícího Aha. a za to jsem si vysloužila spoustu jako nenávistných komentářů. Aha. a až mě vlastně fascinovalo, od koho to bylo, protože to byli lidé, kteří mě sledují a když jsem se dívala na jejich profily, tak jsme spolu docela dlouhou dobu v kontaktu. A jsou to lidé prostě, kteří si se mnou povídají, kteří uh, vlastně jsou na stejné vlně, jsem si myslela. Hmm. A tak jsem chtěla pochopit, co je ta jejich motivace hmm. k tomu, být tady v tom konkrétním případě. Až takhle jakoby nenávistní a radikální. Takže jsem se spojila s tou jednou paní, se kterou jsem si už historicky dlouho psala, a vysvětlila jsem jí, že nechci se tam na mě z toho, že s ní nechci o tom diskutovat, že se nechci tam zapojovat do té konverzace. Já jsem řekla, že proto mám své důvody, protože jsem byla chvíli těhotná, nechtěla jsem se rozrušovat a nechtěla jsem se do toho nechat zatahovat. A vlastně ona mi tam začala psát, kolik lidí zemřelo, v okolí zemřelo na COVID a jak důvěřuje vlastně tomu, co čte v médiích a že má vlastně strach. Hmm? A tím vlastně původcem té její reakce byl ten strach. A když jsme si takhle spolu povídali, tak já jsem vlastně pochopila, odkud ona jde. A ona se snažila pochopit, Zase ten můj, ten můj postoj. A myslím si, že to je právě ten největší problém těch sociálních médií, protože ti lidé ti tam dají ten, ten svůj názor, ale není tam prostor pro hlubokou diskuzi aby se, a není tam ani prostor proto to se snažit pochopit toho druhého, protože tam je tolik lidí, kdyby si měl s každým takhle diskutovat, tak neděláš nic jiného, ale právě to vybízí k tomu, tam hodit jenom. Do pléna nějaký nenávistný komentář a vlastně takhle je to hotovo. A myslím si, že ten prostor pro tu diskuzi je opravdu velmi důležitý, protože my jsme se nakonec pochopili a navzájem, nebo ta paní se mi vlastně omluvila, jsem se jí neměla za co mluvila, protože jsem jí tam nic nenapsala. Takže mi to přišlo hodně obohacující, ale vlastně děsivé v tom, že lidé jednají na základě toho strachu tak, jak jednají. A proto ty příspěvky zatím. Dost lidí neuchopuje způsobem, který vlastně oni mají záměr, a nepochopili, o čem ty příspěvky jsou. A že ten příspěvek je o tom podívat se na sebe, na svoji reakci. Si to řekla naprosto přesně. A zdrojem veškerého utrpení a nemocí a manipulací je strach. A já jsem tam. Já si to pamatuju, ten příspěvek, já jsem, já jsem se ani nezapojoval do té diskuze, protože existují nějaké základní principy, které, ano, byly generalizovány pro spoustu lidí. Že to bylo příliš všeobecné, příliš generalizované, jako to, že korporace chtějí vydělávat, politici chtějí zůstat u koryta, vědci chtějí být slavní a média prodávají naši pozornost. A kolem tohohle se strhla mela právě hejtů, osočování, napadání od lidí, kteří se tváří duchovně a mimo jiné také. A to je bylo velmi zajímavé, protože když se podíváš na ty principy, jednoduché principy, bez emocí, bez emocí, byla bys bezemoční tak by se spodívala, chtějí korporace vydělávat? Ano, to nejsou neziskové organizace. Oni mají zodpovědnost vůči svým akcionářům, majitelům, udržovat trvalý zisk, nárůst dokonce zisku. Politici, když se podíváme na to prostředí, tak naprostá většina z nich chce zůstat u té moci toho své, té své role když se podíváme, kolik slušných lidí nakonec to vlastně zvrátilo stejně a kolik lidí tam slušných zůstalo, tak ano, já jsem tam dal jediný komentář, že čest výjimkám a že těm se omlouvám. V okamžiku, kdy chceš dělat vědu, tak seš zvídavý, chceš se dostat na tu dobrodružnou cestu. Nicméně, ty tam chceš prorazit, ty chceš získat ten úspěch. Prostě ho chceš, ty tam nejdeš si jen tak jako něco dělat, pro nic, za nic. A to je jenom přirozená touha toho člověka, že tam jde s tím. Prostě mimo jiné získat ten úspěch, něco objevit, získat slávu. To bylo jediný. Já jsem neříkal, že jsou skorumpovaní, ale že chtějí slávu. A média jsou živena naší pozorností. To je vypočítaná hodnota, kolik člověk, který stráví sekund, minut, hodin u obrazovky, kolik jim to přinese peněz. Takže to byl prostý fakt. Toto jsou prosté fakty na základě prostých principů. A kolem toho se, z, já nevím, kolik tam bylo, tisíc komentářů, a z médií lidé tam mě osočovali, a vědci mě osočovali, a lidé z korporátů mě osočovali. Jenomže to nemělo nic společného s konkrétními lidmi. Že v korporátu můžou být skvělí lidé. A přesto korporace vydělat. A. Já nabízím pouze možnost, a já jsem za ten příspěvek byl rád, i když spoustu, o spoustu lidí jsem přišel tím. Mně to nevadilo, protože jsem nehodlal s nimi diskutovat, tak jako ty. A jediné, co mi stálo za to a co za co mi stojí za to, je upozornit lidi na to, že ty příspěvky jsou nabídka. Podívat se na sebe. To znamená, že ta paní, která tě kontaktovala a nějakým způsobem tě tam teda vyhejtovala, kdyby by se podívala na to, co je mým motivem k tomu, že jsem takto naštvaná. A přesně by si udělala tuto reflexi, kterou si nakonec udělala s tebou. A řekla by si, no teď já jsem tolik ztratila lidí na covid. Teď to je strašné. Ale co to má společného s tím mým příspěvkem? Že korporace chtějí vydělat, že věci chtějí být slavní. Co to, co to jak to s tím souvisí? Jak já říkám, něco, co zlehčuju tím, že třeba někoho ztratila na COVID. To hlavně ani COVID nezmínil. Vůbec, ano. A to je to, že my jsme stále v tom svém zkreslení. Stále jsme v tom svém zkreslení. A já říkám jedinou věc. Uchopte ty věci a stáhněte je k sobě. Proč mě ten vojáček tak štve? Proč mě štve, když říká tohle? Co je zatím na pozadí u mě? Co je tam za emoci? Protože bezemočně to nemůže nikdo rozporovat. Nikdo. Ale emočně se tam strhla vlna. A jde o emoce právě. A naprostá většina lidí na pozadí najde ten strach. A cílem veškeré mé práce a cesty s klienty je, aby toto pochopili. Aby to poznali. Aby tomu porozuměli. Aby se tomu postavili. Protože tahle paní, kdyby si vyřešila svůj strach tak se posune extrémně na úrovni odolnosti svého zdraví, jak fyzického, tak duševně mentálního a bude mnohem odolnější proti covidu a všemu ostatnímu nebo chronickým nemocem, kterým třeba už čelí díky tomu. A to je, to je ta šance a to je to, co, za co jsem rád, že se děje a jsem nerad nebo nespokojen třeba s tím vnitřně, že lidé tomu stále nerozumí, co je motivem. Co je motivem těch příspěvků. Vždyť motivem je jedna jediná věc. Podívej se na ten příspěvek, zjistí, co s tebou dělá, uchop tu emoci a zkoumej ji, co to o tobě hovoří. To je celé. Přesně tak, jak to dělám já, když mě někdo zhejtuje, podívám se na tu emoci. Odkud vychází? je to, je to tvůj pocit pochybnosti? A, nebo, a proto je tam obrovský rozdíl na těch sociálních sítích, které jsou plné jenom těchto výšplechů, tě, tě, těch emocí, těch lidí, místo konstruktivního dialogu. Protože na sociálních sítích se ve většině případů, z mých zkušeností, nedá vést konstruktivní dialog, slušný dialog s cílem vyřešit nějaký problém. Jo, mě tam spoustu doktorů psalo. A já říkám, a co, co je teda váš návrh pro řešení? A ne, kromě toho, že mě obvinujete, že nemám atestaci a že nemám právo říkat to, co říkám. Já, proč jsou to útoky na mě a ne o tom tématu? A to je to, co lidé, kteří buď pracují na sociálních sítích nebo tam něco sdělují, si musí uvědomit. Ale to nesouvisí se sociálními sítěma jenom pouze. To souvisí s naším celým životem, protože se podívejme do rodin, co to tam vzneslo, covid a a přístup k němu, a k očkování, a neočkování, a lockdownům, a restrikcím, a roučkám, a respirátorům, a testování. Teď se podívejme jenom do rodin, co to tam udělalo za obrovskou paseku. Takže je to vždy ode mě jenom nabídka. Nabídka podívat se k sobě, podívat se do sebe, podívat se, o čem to hovoří, a je to možnost se posunout dál díky uchopení té emoce, která je zatím a naprostá většina lidí tam najde strach. Jakou úlohu podle tebe v té polarizaci společnosti, o které si teď mluvil, hrají média? Protože já, když si ráno zapnu Facebook a koukám na ty články, které tam na mě vyskakují nejen z naší země, ale celosvětově, to mi na tom přijde vlastně to nejhorší, že předtím není kam utéct, tak si říkáš, že někdo skutečně chce tu společnost rozdělit, protože tam o to skutečně jde. Neočkovaní zaplňují nemocnice, ale potom se podíváš a ta skutečnost je trošku jiná. Tak jak má běžný člověk to skutečně uchopit, aby se v něm nevytvářela nějaká zášť vůči té jiné skupině? A ještě teď konkrétně, teda z toho zdravotního hlediska, řekněme, protože teď jde o očkované a neočkované nikdy. V historii jsem uh, nevnímala to, že protože se stravuju nějak, nebo bylo to tak, jako trošku, že já nejím cukr, tak jsem jiná než ty, ale nebylo to tak, že by jsme se kvůli tomu hádali v rodině, jako je to teď s tím očkováním. To je téma, který zautočilo na to nejcitlivější naše místo, protože dřív se lidé dohadovali o politice, ti volili toho, ti volili toho. Já jsem zaznamenal. Velké, velké dohady o tom, jestli jíst a nejíst maso, jo, vegani versus ti druzí, jo. to znamená, že najde se obrovské množství témat, kde kde společnost vždy byla polarizovaná. A nyní je to útok na to nejslabší, je to ten nejzákladnější strach, na který, si, na který se utočí a to je strach ze smrti. Strach ze smrti, který je vlastně tím nejprapůvodnějším, nejhlubším, Nejhlouběji zakořeněným strachem našeho ega, protože je to strach našeho ega. Tyto strachy jsou, které nevycházejí z té biologické instinktivní podstaty, to znamená z podstaty toho, že na mě pojede auto a já uskočím, ani nebudu vědět jak, tak to je instinktivní strach, který, kde moje amygdala zachytí toto nebezpečí a automaticky vytvoří reakci v mého těla, že já uskočím a zachráním se, tak ty strachy, o kterých tady se bavíme, tak ty jsou tvořeny uměle naším egem, protože všichni umřeme. Všichni umřeme, to je ultimátní stav našeho bytí. A díky tomuto ultimátnímu stavu máme šanci tady prožít život plnohodnotně nějak na který se k kterým budeme spokojeni, který si užijeme. Já jsem viděl v jednom seriálu, bylo úžasné, že a vlastně oni se dostali do nebe, do takové jako podstaty nebe, a oni věděli, že jsou nesmrtelní, že už prostě tam budou na pořád. A měli tam všechno, co chtěli. Všechno. Všechno měli k dispozici. Tam potom vstoupili ti hrdinové v nějaké fázi. A ti lidé, kteří byli v tom nebi, kteří měli všechno k dispozici, a věděli, že nikdy už nezemřou, tak byli absolutně zdevastovaní. Prostě ne, znudění, nevěděli, co mají dělat. Prostě, než, prostě mizérie. Mizérie. Protože život, tu jeho kvalitu, tady tvoří smrt. A to je to, co si lidé neuvědomují. Protože naše ego chce přečůrat smrt, chce si hrát na Boha, chce jí neustále někam odkládat, jakože, že, to je, že to je zbytečná ztráta let života, ale jak to může kdo vědět, jak tady má dlouho být? Jako co, kdo, jak může někdo vědět, když někoho přejede auto, že tady mohl být ještě 50 let? To znamená, že my jsme absolutně vlastně se odvrátili od učení se od toho ultimátního, ultimátní podoby života, se kterou Úzce souvisí smrt. A to je něco, co vlastně dělá to rozdělení té společnosti, protože když se zautočí na strach ze smrti, tak okamžitě proti sobě lidi poštvete. Podívejte se na to, když by někdo zautočil na rodinu, tak z míru milovného člověka se stane zabiják, protože vezme první nůž, co bude mít po ruce. A toho útočníka se bude snažit rozsekat. A do té doby může být pacifista non plus ultra. Jenom tím, že se mu zautočí na tyhle základní instinkty. Takže, jestli to je cílené, jestli to je řízené, nebudu zde se vyjadřovat. Nevím. Můžu si o tom něco myslet, udělám zde autocenzuru 20%. Nicméně, je jasné, co se děje je jasné, že se útočí na tu základní podstatu strachu, strachu ze smrti a že díky tomu je tam jakási nástavba, která vypíná kritické myšlení lidí. To znamená, že v tu chvíli lidé koupí, jak, tak jakoby, na, řekněme, symbolicky koupí do té své hlavy to, co jim malinko uleví od tohoto pocitu konečnosti, rizika ze smrti. A, a na tuhle podstatu se postavilo většina opatření, očkování, roušky a všechny tady tyhle aspekty a rozdělila se tím tedy ta společnost. Takže za mě, kdyby lidé ve své podstatě měli zpracován svůj strach ze smrti, tak současná situace vypadá úplně jinak, protože se budou dělat kroky, které opravdu mají hlavu a platu, které jsou nezatíženy těmito manipulativními sklony a dávají z pohledu kritického myšlení hlavu a patu. A to se z mého pohledu prostě jednoduše neděje. A to, že to říkám, se mnohým nelíbí. Nicméně, já to tak vnímám, a nejsem sám. Otázka smrti je vlastně něco, o čem jsem se tady chtěla bavit, Ty už si k tomu došel teď. My jsme poslední měsíc tu smrt měli hodně blízko, zemřel manželův tatínek, zemřel nám kocour, zemřela nám teta, vlastně všechno v rámci jednoho týdne. A já jsem o té smrti, nebo byla jsem jí tak blízko, že jsem o ní samozřejmě hodně přemýšlela. Viděla jsem i velkou podobnost vlastně se zrozením, protože já jsem teď v osmém měsíci, chystám se na porod a vlastně takové úplné jakoby odevzdání a odevzdání té kontroly nad tím mi přišlo hodně podobné. Myslím si, že i transformační a že mi to potom při porodu hodně pomůže. Nicméně, takhle když to tady říkám, tak pro běžného člověka, který prostě... Vůbec neřešil smrt, ale má z ní velký strach. Dokonce podle zpráv, které jsem dostal od sledujících, tak až panickou úzkost hmm? ze strachu, tak je to něco neuchopitelného, jak pustit kontrolu, jak se tomu odevzdat. Máš nějaké konkrétní typy nebo rady, jak si člověk má ten strach ze smrti zpracovat, jak se má přestat smrti bát? Týká se to tématu zpracování svého ega a jeho nadvlády, protože to jediné má principiálně strach ze smrti a to má, má proto dobrý důvod, protože ego svým způsobem nás má i chránit před smrtí tím, že vytváří pocit oddělenosti a takového jakoby sobectví, jak se o sebe starat. Když se podíváš na děti, právě malé, až to drží moc palce, budeš moci zažívat za pár měsíců, tak, tak uvidíš, jak to dítě tě potřebuje ty první měsíce a roky, jak prostě ta vazba je naprosto úzká mezi matkou a dítětem. To dítě je závislé zcela na matce a její péči, protože mimo jiné také ještě nemá vybudovaný systém ega a některých systémů, vzorců, jak se o sebe postarat. Takže ego a priori není zlo, strach ze smrti není a priori zlo, je to všechno o míře, je to o všechno zpracování si těch témat. Co hraje v tom mém systému PRIM, co mi vládne. A cesta k tomu, praktická, jak si to zpracovat, se hledá po tisíciletí, po staletí, od náboženství přes filozofie, přes psychologii, je to stále to samé jak si poradit se svým egem, aby právě bylo na správném místě, protože se to potom týká tématu sebelásky, sebehodnoty, sebepřijetí, bezpodmínečného, což je právě za egem. A já, moje rada je dávat tomu egu právě na frak, uvědomovat si ho vůbec. jak si zkusit překročit rámec své důležitosti. A a my mnohé z toho tady nakousáváme ve všech těch našich povídání. Jak se vyrovnat s kritikou, je znamená, jak se vyrovnat se svým egem. Jak se vyrovnat s názorem na sebe od druhých lidí. To je, jak se vyrovnat se svým egem. Čili neexistuje univerzální návod a nejpodstatnější věc v tom hraje roli a to je uvědomit si to. Uvědomit si své ego. Uvědomit si, kde mě svírá ta důležitost. Uvědomit si, kde mě svírá ten strach z toho, že je to tady ultimátní, že prostě smrt je nevyhnutelná. A jak si to, jak to potom dál zpracovávat? Já věřím tomu, že lidé, když pouze si seberou odvahu, na což potřebují energii, o kterou poslední měsíce a roky intenzivně přicházejí, i díky tomu, jak je to tady celé nastavené, postavené, z hlediska toho metrixu, jak o něm hovořím, tak ta odvaha není příliš samozřejmě vždy přítomná ve dostatečné míře. Proto, aby se lidé byli ochotni vlastně podívat do tváře strachu ze smrti a nebo své vlastní důležitosti a rolí a her, které tady prostě hrajeme všichni mezi sebou a těch masek a, a, a což prostě sociální sítě právě jsou toho přehlídka, tak to chce odvahu, chce to energii, chce to umět se podívat vůbec a zvědomit si to, že jsem pod nadvládou tohoto, jako například jsme uvedli příklad té paní, kdyby jenom mi to bylo zvědomeno, že na pozadí je to strach, čili ego, a jak dále s tím začít pracovat, už by se jí ukázalo ty cesty. Jí se neukážou pouze z toho důvodu, že ona skončí v tom rámci Vojáček je svině, protože ukazuje, že vědci nejsou asi důležití, že jenom to uží po slávě, přitom nás tady se snaží zachránit dokonalýma vakcínama od covidu, protože to je hrozné svinstvo a umírají mi tady na to blízcí lidé. Pokud zůstane ten člověk v tomto módu, tak nedostane šanci získat nějaký nástroj na to, jak si poradit s tímto. A když to nebude vojáček, tak se mu to, tak se to tomu člověku zvědomí nějak jinak když narazí na další zprávy, kolik zase nově infikovaných, kolik dalších lidí zemřelo, tak okamžitě se v něm dál bude budovat tento strach a napětí a bude chátrat ve své odolnosti, čili zvyšovat si riziko, že on se stane potom obětí nějakého průšvihu. Takže první věc je si to uvědomit. Pouze si uvědomit, jak to ego hraje u mě roli nebo ne. Při jakékoliv konfrontaci s druhými lidmi, s blízkými, se spolupracovníky na sociálních sítích, kdekoliv, kdekoliv, kdykoliv, protože samozřejmě naše ego je zapnuto 24 hodin denně a díky tomu máme možnost se podívat na to, jakou roli u nás hraje. Mně v tom pomohlo postupem času spoustu nástrojů, spoustu nástrojů, kde jsem pracoval se svým vnitřním světem přes pobyt ve tmě, přes i mimo jiné LSD, přes terapii s jinýma substancema, přes transterapie, přes uh, přechod uhlíků s jardou duškem, potní chíši, kde jsem myslel, že chcípnu a moje ego s tím mi to tam vykládalo prostě dvě hodiny v potní chýši. Honzo, tady chcípneš, tady nejde, nejde dýchat, tady prostě 100 stupňů, jak to chceš přežít tohle. A vy zjistíte, že to přežijete, takže nemělo pravdu to ego, když stojíte před pásem žhavých uhlíků, tak ego vám řekne, Honzo, ty jsi asi úplný idiot, myslíš si, že se nespálíš, jako když tady jsou už žhavý uhlíky, které teďka byly vyhozeny z ohně, vy to přejdete, nespálíte se, tak řekne, sorry ego, nemělo si pravdu. A tak to vlastně opakovaně mu dáváte na frak. Nemáš pravdu, nemáš pravdu, nemáš pravdu, protože jediné, co je pravda, je, že všichni umřeme. To je pravda. Ale zabývat se tím každodenně, sledováním médií a toho, že teď se budu bát výjít na ulici, abych mě nepřijelo auto, anebo v metru, že na mě někdo flusne nějaký virus, tak to není způsob, který je mi blízký. Mně je blízký způsob, že tento den pro mě může být poslední. A když večer si dolehnout, a zažiju takovou malou smrt, protože musím odezdat kontrolu natolik, abych usnul, proto tolik lidí nespí, tolik lidí se budí, tolik lidí nemůže usnout, protože se té kontroly, kterou si zmínila, která je extrémně důležitá jako téma, kontrola ega, nechtějí vzdát, tak každý večer, když jdu spát, tak si mohu říci, mohl být tento den poslední, tak, jak jsem se choval k sobě, jak jsem se choval k druhým lidem, jak jsem reagoval, jaký postoj jsem měl, co jsem udělal pro sebe, co jsem dělal pro rodinu, co jsem udělal pro druhý lidi, můžu teďka umřít? A pokud si řeknu, že můžu, tak se probudíte do dne, který může být úplně jiný, může být nádherný, a vy si ráno řeknete: Tak, děkuji, mám před sebou další možnost, další nový den. Jak se budu chovat, co mě bude svírat nebo nebude, jaký postoj budu mít? Takže nevím, jestli to je návod, ale je to můj postoj a pohled, který, kterým já jdu a který mě pomáhá. Ve své knize rozhodně se Být zdrav si popisala právě ten svůj ideální poslední den před smrtí. Já, když jsem si to četla, tak vzhledem i k té velmi čerstvé události ze smrtí Adamova tatínka, jsem... Dávala do kontrastu s tím jeho posledním dnem a rozhodně to nebylo tak růžové, jako ten, který si představuješ ty. A i když jsem měla třeba to srovnání, protože vlastně uh, jejich tatínek uh, odcházel docela dlouho. A týden na to jsme zjistili, že náš 11-letý kocour má vlastně stejnou diagnózu, a uh -huh. že tady už taky dlouho nebude. A vlastně uh, ta zvěrolékařka nám nabídla, že aby se netrápil, tak máme prostě dorazit a že ho uspí. Ale u lidí tahle možnost u nás není. I když si ten Adamův tatínek by si to přál odejít důstojně, tak vlastně odcházel velmi nedůstojně. Jak ty se díváš na tématiku eutanázie a myslíš si, že ten prožitek i vlastně to velmi, velmi extrémně bolestivé odcházení pro toho člověka, opravdu utrpení, je součástí toho, co si tu máme prožít, anebo bychom měli mít tu možnost odejít důstojně, když se rozhodneme? To je velmi složité téma. A můj postoj je takový, že já se celým svým životem chci chystat na ten odchod. Já opravdu se chci chystat na ten odchod, abych, ať přijde kdykoliv, abych odešel důstojně, což z mého pohledu znamená, že budu připraven a že si o tom rozhodnu sám, což z mého pohledu neznamená, že se nechám hodit ze skály a odpravit. Nicméně já jsem osobně přesvědčený o tom, že ano, každý z nás si byla obvinována, že tvé dvě rozhovory zde mohou být EZO, tak já zde zmíním duši, protože já osobně jsem přesvědčen, že my nejsme jenom maso a kosti, že nejsme jenom mozek, ale že jsme něco ještě mnohem jemnějšího, mnohem subtilnějšího, mnohem krásnějšího, přesahujícího, tuto hmotnou stránku věci a to je nějaké na naše božství v nás, které můžeme nazvat jako fragmentem božství naší duši. A ano, každý z nás pravděpodobně, to se nedá změřit, zde přišel s nějakým záměrem, účelem, potenciálem, něco z zažít, prožít, nějak přijít. Duše, které dáváš prostor, aby přišla, tak se rozhodla, a vybrala si tebe z mého pohledu a rozhoduje se, jak zde na tento svět přijde a přijde sem přesně tak, jak má a ty jenom vytvoříš ten, tu možnost. A stejně tak věřím, že to je i s odchodem, že ta duše prostě a jednoduše potřebuje něco tady zažít a často je to spojeno s utrpením, často je to spojeno s bolestí. A já nevím, Jaký bude můj odchod? A nevím, jaký má být odchod druhých lidí. Já jediné, co. Tak žijí tak, abych opravdu nelitoval, abych e, si mohl opravdu říci, že to stálo za to a že nelituji toho, co jsem udělal, ale vždy člověk lituje toho, co neudělal. A já s tímto žiju, že proto jsem v rámci možností co nejvíce autentický ukazuju svoji zranitelnost, protože to považuju, že je přesně to, co mi dovoluje žít tak, abych nelitoval a dělat věci, které opravdu dělat chci. A neodpovím tedy na eutanázii, protože já nevím, co je správně, protože to je tak složitá otázka, potom už, že ten člověk třeba o sobě neví, jestli je schopen vůbec o sobě ještě rozhodnout nebo není relevantně, já nevím, tohle opravdu je ohromně složité, já nechci se do toho pouštět. Nicméně, bohužel ten technologický vývoj společnosti a odmítnutí smrti jako přirozeného vlastně našeho tady způsobu bytí a jeho ukončení bytí nás zavedl na cestí v tom, že spoustu těch odchodů je nedůstojných z toho důvodu, že máme pocit, že tomu člověku máme ten život prodlužovat. Za každou cenu. A já říkám jedinou věc. Pojďme mírnit utrpení lidí, bolest lidí. Ale, pane Bože, přeci, když někdo už je zdevastován na úrovni vnitřního prostředí, tak přeci, jestli tady bude o týden díl nebo ne, to přece už nemůže být náš cíl. Náš cíl by měl být to, aby ten člověk opravdu odešel v kruhu blízkých. Aby v rámci možností odešel bezbolestně a aby na to byl tedy určitým způsobem takto připraven. A to je jedna za mě nejsmutnější okolnost na COVIDu, kromě toho, jak zacházíme s dětma ve školách a vůbec ten přístup k ním. Jak byli zbaveni možnosti se potkávat, a teďka máme plné nemocnice, aktuálně dětí, protože prostě jejich imunita je v háji, a jejich odolnost je v prčicích, a my se hrozně divíme, že máme plné nemocnice dětí. Tak stejně tak to bylo i z hlediska navštěvování těch lidí, prostě při jejich odchodech, že tam lidi nemohli za něma, což je za mě nejtragičtější, co jsme vlastně předvedli vedle, vedle dětí a jejich přístupu k ním. Takže naše mysl mnohem se zbláznila a, a vůbec už nevidí, co děláme a věřím, že prohlédneme, co děláme. Že prostě to prohlédneme, že se na to podíváme trošku z vrchu a řekneme si, po bitvě je každý generál, ale po té bitvě bychom měli to vyhodnotit vždycky a říct si, tak co, bylo to fakt jako to nejlepší, co jsme mohli udělat. Jak se z toho můžeme poučit? A já, já, mám pocit, že my jsme nepoučitelní často jako lidé. Jo, že děláme furt ty samé chyby, furt skáčeme na ty stejné návnady, vějíčky, prostě manipulace. A já věřím tomu, že, že i já mám tu reflexi se poučit a nemám s tím problém. A proto často říkám, že mým hlavním principem života je ten základní princip, že všechno je jinak. A s tím mě seznámil když kdy ten můj profesor biofyziky a ten mi nejvíc pomáhá v životě. Protože to, co říkám dnes, zatím si stojím. A když budeme toto natáčet zítra a já získám novou zkušenost během dneška, tak jsem ochoten opustit svůj postoj, který mám dnes. Klidně jsem ochoten opustit. Nicméně teď si musím stát za tím, co vnímám teď, že je moje pravda a co je pro mě důležité. Takže všechno je jinak, je něco, co bych rád, aby si lidé odnesli a aby kultivovali tím, řekněme, jak dostat pod kontrolu svoje ego, jak ho dostat na správné místo. Jako jeden z nástrojů, který ti pomohl se zbavit strachu ze smrti, si zmiňoval i psychedelika. Já jsem zrovna včera nebo předevčírem narazila na článek ve Forbesu, kde právě se psalo o tom, že by se v blízké době mohla psychedelika využívat i pro léčbu právě různých psychických onemocnění. Jak ty se díváš na právě používání psychedelik jak při léčbě psychických onemocnění, tak i při zpracování toho ega, protože um, jsem se chtěla zeptat, jestli si myslíš, že zažít si tu smrt ega nám může pomoci zbavit se strachu z té smrti tady v tom reálném životě, jestli to tak můžeme nazvat. Rozhodně, je to krásné téma. Nedávno jsem viděl nádherný dokument Zázračné houby. Doporučuju. A tam mimo jiné se zmiňuje Psilocibin a je tam krásně ukázáno vlastně. Že to není nic nového. Psychedelika se užívali v terapii v minulém století, byly intenzivní výzkumy, měly obrovské pozitivní výsledky u lidí, nejenom psychicky nemocných, ale tam byly zmíněni i lidé s rakovinou. A je to něco, co je úžasné v tom, že se dá překonat ta racionalizace, což je základní obraný mechanismus lidí, aby se nedostali do kontaktu se svým podvědomím. Obrovské množství lidí v mé ordinaci racionalizuje a je velmi složité se prokousat do toho podvědomí, který obsahuje ty destruktivní mechanismy, ty strachy a všechny ten stín a to, co my nutně potřebujeme zreflektovat, zrevidovat, skonfrontovat, přeladit, přenastavit, přerámovat. A psychadelika, říkám, stoply se výzkumy v minulém století, protože vlády se naráz lekly, protože lidé dostali naprosto jiný pohled na svět dostali pohled takový, že právě zbavením se strachu přestávají být manipulovatelní. Proto se to típlo v minulém století, v 80. letech, a dnes se to naštěstí, a já jsem za to ohromně vděčný, znovu rozvíjí. Takže dneska už se to stává předmětem výzkumu, ale i praxe. Už dneska existují i kliniky, i Národní ústav duševního zdraví se tím zabývá. To znamená, už to dneska se velmi rozjíždí a za mě je to v kontrolovaném, bezpečném setupu a prostředí za přítomnosti zkušeného stabilního terapeuta úžasný nástroj, jak překonat tu bariéru racionalizace, nahlédnout do podvědomí a začít zpracovávat právě tyto svoje strachy. A tam je geniální to, což se nelíbí samozřejmě farmaceutickým firmám, že Jeden, dva, tři tyto vhledy mohou zcela přeladit ten systém, že on se může zbavit léků psychiatrických, například. Ale tam ten potenciál je mnohem větší než jenom psychiatrické diagnózy. Protože v okamžiku, kdy máte autoimunitu, kdy máte rakovinu, kdy máte cukrovku, kdy máte všechny tady tyto chronické nemoci, tak tam vždy hraje roli podvědomí. Zatím si stojím na 100%. A možná všechno je jinak. Nicméně, dnes tady si zatím stojím na 100%. A proto ty vhledy a překonání těch strachů a uvolnění se. Protože co se stane, když člověk si dá tady tyto psychedelika? On uvidí jiný metrix. Zcela jiný metrix, který není založen na strachu a dualitě. Na dobro a zlo a dobrý a špatný. A on naraz vidí tu dokonalost a tu bezpodmínečnost toho přijetí a té lásky, která je vlastně všeobjímají, všeobjímající v tom prostoru. Kde ego z toho vyseká to nás jako formu a řekne tady si teda Honza, ten důležitý Honza Vojáček, doktor, který prostě má budovat svoji důležitost a, a, a snad si něco hrabat jako pro sebe a kašlat na ostatní a a neustále se strachovat, co si o něm kdo myslí a, a jestli náhodou teda už neumře, jo, jestli už to tady teda není, tak toto všechno, vlastně ten vhled skrze ty psychedelika a rozšířený stav vědomí, co znamená menší aktivitu mozku, velký paradox, menší aktivita mozku znamená rozšířené vědomí, tak přes tento vhled jsou schopni lidé se opravdu poradit, si jsou schopni s těmi svými strachy a uzdravuje je to, nejsou tak manipulovatelní svým egem, svým strachem nebo jakýmkoliv jiným strachem, který na ně někdo se snaží přenést. A proto je to úžasný nástroj pro léčbu svého systému, svého ega, svých nemocí. Jenom tam zmiňuji znova to důležité. Je tam velmi podstatné, s kým to je potřeba absolvovat, aby to byli zkušení terapeuté, aby to bylo v bezpečném prostředí a tím pádem, aby bylo zaručeno, že to má hlavu a patu a že, že ten člověk, který částečně se tak trošku jako desintegruje, jako dekonstruuje ty svoje stará přesvědčení, aby ho taky byl někdo schopen složit zase dohromady, aby prostě tady neběhal po ulici a, anebo neskočil z mostu. Takže je velmi důležité, aby tam ten setup byl nastavený v pořádku. My jsme se tady dnes sešli mimo jiné také kvůli tvé nové knize, kterou jsem již několikrát zmiňovala, která se jmenuje Rozhodně se být zdrav. Ta první se jmenovala Umění být zdrav. Jaký je rozdíl mezi těmito dvěma tituly? Proč rozhodně se být zdrav? Umění být zdrav vzešlo tak z těch principů takových toho, toho mého příběhu, kde hodně lidé se v něm nacházeli, proto, proto jsem rád, jaký dosah kniha Umění být zdrav má. Je současně 68 tisíc výtisků vlastně už mezi lidmi a proto to tak považuji, že si to tak hezky sedlo u lidí, protože skrze ten příběh a ty principy v něm se našly. A nicméně, jak všechno je dynamické a všechno je v procesu změny, tak i já se vyvím, nějaké mé pohledy, postoje se vyvíjí, nějak, si, jak nějak se to utřibuje A rozdíl je v tom, že ta druhá kniha není rozhovorem, ale že byla tvořena mnou, kde jsem odjížděl za Prahu do takového krásného rezortu, kde jsem si vytvořil krásný setup takového krásného prostředí a kde jsem nechal jenom přicházet ty vhledy, které aktuálně zrovna měly asi přijít a ty jsou součástí té první poloviny knihy. To znamená, ty mé aktuální pohledy, vhledy, postoje, přesvědčení, víra o tom, co je důležité a co není z pohledu dlouhodobého zdraví. A ta druhá část, protože jsem chtěl, aby to nebylo jenom o mně, tak ta druhá část knihy je o příbězích a metodách a vhledech Jiných mi blízkých odborníků a průvodců na nejrůznější témata, která jsou jim blízká a kterými třeba provádějí také lidi při svých terapiích. Takže jsou to lidé, kterých si vážím, jsou to lidé, kterým vděčím za mnohé, považuji za skvělé, stabilní, integrované průvodce, kteří měli možnost, a já jsem jim za to vděčný a rád, ukázat něco ze svého světa a otisknou ho do té knihy. Včetně mé ženy a jeho, jejího porodního příběhu, který byl hodně takový silný, takže velmi rozdílný oproti druhému porodnímu příběhu, protože je škoda, že jsme to nestihli dát tam oba ty porodní příběhy, protože Lotinka teď má několik týdnů, takže to nešlo stihnout a ten porodní příběh druhý s Lotinkou je diametrálně odlišný od toho prvního. A je to opravdu fantastické vidět, jak například žena, má žena v tomto případě, si projde nějakým procesem tří a půl letým, protože to je rozdíl mezi porody našich dvou dcer, a jaký obrovský rozdíl to byl vidět moji ženu u prvního a druhého porodu. Prostě je to fantastické, jak když člověk na sobě pracuje, jak vlastně sklízí pak to ovoce. Kdy to bylo nádherné, a, a žena moje šárka považuje ten druhý porod za odměnu, protože svým způsobem v rakovníku trval 8 minut oproti několika hodinám a svým způsobem trápení se při prvním porodu, který je ten příběh zaznamenán v knize, rozhodně se být zdrav s první dcerou Emičkou. Tak to mě samozřejmě moc zajímá, protože mě porod čeká brzy. A včera jsem si ten porodní příběh četla. A z toho, co jsem uh, tak navnímala, tak uh, mi přišlo, že tam velkou roli zase hrálo ego. Že tvoje manželka Šárka to měla zřejmě nějak naplánované, uh, chtěla nebo prostě psala tam o tom, jak je joginka, takže očekávala, že to prostě bude probíhat všechno. Pohodě a když jsem si to četla, tak jsem z toho byla no trošku vystrašená, ale potom jsem si vlastně ve výsledku řekla, že vlastně chápu, proč to dopadlo, tak jak to dopadlo. A právě se tě na to chci zeptat. Jakou roli v tom hrálo to ego a jaký tedy byl, v čem byl hlavně ten rozdíl mezi těmi dvěma porody? Vidíme zde na tomto příběhu, že je to stále o tom samém. Ať se to týká porodu, nemocí, covidu, kritiky, je to stále o tom samém. A to je strach. Protože šárka měla historicky od dětství strach z bolesti. Prostě byla citlivější, jejich práh vnímavosti na bolest byl prostě takový, že jí to vyvolávalo, opravdu jí to svíralo ten strach z té bolesti a ta bolest samotná. A proto jako jogínka měla svoji představu, jakou tam zanesla, že teda to bude všechno v pohodě, že si to prodýchne a ve vaně, a tamhle a tohle. jenomže že ona tam dostala možnost se transformovat a vlastně skonfrontovat s tímto svým vzorcem strachu. A to je to, co se právě děje v těchto krizových nebo náročných situacích, jako je nemoc, porod, ne, řekněme, setkání se smrtí, protože někteří lidé mají blízká setkání se smrtí a totálně jim to transformuje život taky jeden seriál zajímavý o smrti. tě chtěla doporučit na Netflixu. Viděl jsem. Takže a, úžasný seriál. Takže a, Šárka a, vlastně těch několik hodin se tam prala se strachem, z bolesti. Jaký ta bolest samozřejmě že svírala. A nakonec tedy to nějakým způsobem dopadlo, my jsme tam použili, nás napadlo použít ten rajský plyn, který měl trošičku otupit ten strach z té bolesti a pak se to rozjelo a bylo to fantastické, protože se dostala do toho instinktivního módu té lvice, která to prostě naraz věděla, že zvládne a taky to tak bylo. Ten druhý porod, to bylo to bylo fascinující, protože dlouhou dobu, ono to začalo vlastně někdy osmé večer a, a Šárka tak jako by něco cítila, už se to začalo rozjíždět. A kolem už půlnoci, už to bylo relativně intenzivní, ale ono to tak jako nevnímala, protože už byla jinak nachystaná na tu bolest. Už zažila ten první porod. Už to tělo vědělo, co se asi bude dít. Už mělo v té paměti, jaké to je. A už věděla, že se s tím taky poradila. To znamená, vždycky, když překonáme tu výzvu, překročíme další další překážku a poskočíme na nějaký stupínek, tak jsme úplně na jiné úrovni, vědomí, odolnosti, stavu, ega, všeho. A to bylo vidět u toho druhého porodu, protože ona měla strach, aby tam nepřijela brzo. A, a, díky tomu já jsem nakonec musel jet 170 po dálnici, protože jsem myslel, že porodíme už v autě, protože tam už začala vokalizovat, tam už se to rozjíždělo, nabrali jsme po cestě dulu do toho rakovníka a Nebyli jsme, musím říct, tady nastaveni na domácí porod z jednoho prostého důvodu, že u toho prvního jsme nebyli na to nastavení a tam došlo k určitému vnitřnímu zakrvácení do dělohy, takže to bylo chvilku takové i dramatické, jak to i, myslím, Šárka tam popisuje. Takže ten druhý porod a já jsem z toho, prostě ano, zůstaly ve mně také nějaké strachy a já jsem byl vždy doma jako z lékařské rodiny konfrontován ze strachy z domácích porodů a, a nikdy jsem nesměl mít motorku, protože protože jim tam vozili tátovi ty rozbitý lidi na motorce a tak dále. To znamená, že já jsem byl celý život vystaven těmto strachům, takže jsem nepřekonal tento strach. Musím se přiznat, že opravdu jsem nepřekonal tento strach a volili jsme tedy možnost rakovníku jako takové velmi střícné porodnice, musím říct, že jsou tam úžasní. Takže jsme měli důlu porodní asistentku a 170 jsme se hrnuli do toho rakovníka, protože opravdu se to velmi v tom autě rozjelo. Vystoupili jsme, už to bylo těžké pro šárku vůbec jít, už ty kontrakce byly intenzivní, praskla jí voda před výtahem, u dveří už jsme řekli, že vlastně rodíme, že už žádné vyšetření, to už není čas, papíry, tohle. No a přišli jsme na porodní sál, a za 8 minut byla Lotinka na světě. A to opravdu bylo nádherné, bylo to, bylo to, bylo to rychlé, krásné, nádherné. A, a, a opravdu moje hrdost vůči šárce byla, byla opět obrovská, protože bylo vidět, jak se posunula. Jak se posunula a i sama to tak vnímá. Byli jsme rádi, že jsme nakonec zase v tom rakovníku, protože opět ta děloha trošičku tam měla svoje takové nějaké svoje vnímání, jak se má zavinout a šlo jí to trošku hůř, takže zase došlo k určité ztrátě krvě. Ale to neznamená, že že se toto stane každému. To je zase byl ten individuální kontext toho, že Šárka to prostě takto nějak má a byli jsme rádi, že jsme tam a bylo to z tohoto hlediska úžasné a, a opět transformační, protože potvrdilo to za mě stoprocentně šárce, jaký zase kus cesty ušla a potvrdilo jí to, jak vlastně si poradila s těmi svými strachy, protože to měla úplně jinou teda kvalitu, ten druhý porod. a ten rozdíl mezi těmi dvěmi porody a dvěmi porodními příběhy by bylo to hezké. Já jsem rád, že to můžu aspoň tady říci, že do knihy se to nevešlo, že se tam vešlo jenom ten dramatičtější příběh z toho prvního porodu. A tady aspoň mám možnost říci, dohnat to, že tam byl opravdu velký rozdíl. Teda do rakovníku taky chystám, tak uh, očekám teď velký nával po našem podcastu, tak snad se tam dostanu. Uh, Honzo, jakou roli podle tebe hraje muž u porodu? Já jsem se tě chtěla právě i zeptat na ten tvůj strach, protože když jsem četla ten příběh, tak jsem z toho cítila, že si asi strach musel mít. Uh, jakou roli ty si u toho porodu měl a myslíš si, že se dá zobecnit, jakou roli u porodu má muž? Dá se říci, že všechny intenzivnější, krizovější, náročnější momenty zvýrazňují ty základní principy. My jsme se tady spolu bavili v minulých pořadech mužsko-ženské principy, role muže, ženy, jak to teda dneska máme trochu nějak rozladěno. Tak za mě ta role je právě ta výrazná, kterou by muž měl být a to je opora. A to jak fyzická, tak psychická. Protože ta šárka se prostě do mě potřebovala zaklesnout a já jsem jí vlastně musel fyzicky velmi intenzivně pomáhat, aby tam došla vůbec. Takže to je ta fyzická opora, namasírovat ji, aby se mohla opřít, aby cítila, že se má o koho opřít. A to je to krásné, jak se všechno propojuje mezi sebou, to fyzično s tím mentálním, duševním. A, a to je ta role toho muže u kde ta žena musí vnímat tu tu přítomnost té opory toho muže, i když potom může v tom svým tranzu. Takže je otázka, co všechno vnímá a nevnímá. Nicméně já tam tu roli svoji vnímám opravdu jako, jako zvýraznění té opory a role opory v tom procesu. A myslím si, že tak toto i reflektuje žárka, že to je ta role muže. A pro mě osobně to byla obrovská transformace v muže určitě, z toho takového dětského, ještě nedozrálejšího režimu, ač mi bylo vlastně u prvního porodu 37, 36, tak jsem to tak vnímal, že to bylo ještě další skok do dozrání v muže. A potvrzení mé, zase také potvrzení toho, že to tak opravdu je i u toho druhého porodu. A je tam, je tam každému muži to doporučuji z jednoho prostého důvodu. Protože každý muž, který zažije co žena dokáže, tak už se musí k ženě a k ženství vztahovat jinak. Protože to, co prostě ženy dokáží při tom porodu, jak dovolí vlastně průchodu skrze bolest a to ti nechci jako strašit. Protože to zvládneš, protože žena umí porodit, ženské tělo umí porodit, dostane se, když je tam opravdu za mě, je tam jenom práce s tou kontrolou. Protože když ta žena pustí tu kontrolu, to bylo vidět u šárky v obou případech, první mi to trvalo několik hodin, a za cenu ještě pomoci třeba rejským plynem u druhého nádhera, tak když pustí tu kontrolu, tak jak to ženské tělo prostě umí porodit, a jak je to živelné, živočišné, nádherné, jak jsme se bavili o smrti, kde vlastně ta bytost už odchází, už prostě zde nemá prostor realizovat svoji životní energii, už třeba ani nechce tady být, častokrát, tak jak naopak ten život je dravý a jak tady chce na ten svět přijít a, a hned začne řvát a to je ta dobrá známka toho, že je v pořádku a že tady má to svoje místo a že tady patří. A je, je vlastně obrovský paradox, jak to dítě, které má... Prostě tu krásu toho dokonalosti, toho života, jak my ztratíme tuto, tento pocit té sebehodnoty. Naraz to stejné dítě za 40 let, za 30 let, za 20 let řeší, jestli je dost dobré nebo není pro tenhle svět, jestli si tady zaslouží to svoje místo nebo nezaslouží, jestli se má mít rád nebo nemá. Je to, je to opravdu fascinující, co naše mysl a naše ego a, a ty manipulativní sklony. A vlastně dokážou udělat s tím dokonalým systémem, kterým lidská to zje, kterou držíte prostě v náručí po tom porodu a, a, a chce se vám brečet a brečíte a, a nevíte, co vlastně si o tom myslet, protože si o tom nejde nic myslet a jenom, jenom jste v té extázi té nádhery a tohle vás navždy změní. Uh, já jsem ráda, že jsi mi teda potvrdil to, že hraje velkou roli kontrola, protože já jsem uh, vlastně se celý život porodu bála, vlastně jsem nechápala, proč někdo tohle uh, absolvuje dobrovolně a Musím říct, že u mě, já už jsem to tady zmiňovala, když jsme se bavili v posledním podcastu, tak s nástupem COVIDu nastoupil obrovský strach a úzkost. Ale vlastně díky tomu, že jsem si to zpracovala a i ten strach ze smrti, tak jsem se přestala bát i toho porodu. A teď, jak už jsem zmiňovala, jak jsem zažila tu smrt té blízké osoby, tak jsem v tom viděla strašnou podobnost právě s tím zrozením v té kontrole. A samozřejmě teď si můžu říkat, že to nebudu kontrolovat, ale myslím, že to si možná říkala i Šárka a ten výsledek potom byl jiný. Každopádně musím říct, že nemám strach z porodu, když o tom někdo mluví a říká mi ten svůj příběh, který byl třeba tragický. Máme mm. i v rodině úmrtí mm -hmm. právě Miminka tak se mi pak omlouvá, jestli mě tím nevyděsil, ale já to vnímám, tak to není můj příběh. Mm -hmm. To si já třeba nemám vůbec prožít. A nebo mi někdo jiný má vypráv vypráví to, jak měl nádherný porod a jak to bylo úžasné, ale to taky nemusí být můj příběh. Prostě já věřím, že to, co si máme prožít, tak to si prožijeme a vlastně mi přijde zbytečné se tím strachovat, protože to přijde bez ohledu na to, jak já si to naplánuju. A v tom mi hodně pomohlo i vlastně ztráta miminka, Zamlklé těhotenství, mm -hmm. protože tam jsme to měli přesně naplánované, mělo se narodit v září, tak jsem to jsem přesně chtěla, protože to je ideální, že jo oslavy ještě se dají dělat venku, mm -hmm. no a to mi přesně ukázalo to, že jsou prostě věci v životě, který si člověk nenaplánuje, který kontrolovat nemůže a věřím, že i pro mě to bylo transformační právě do tohle zážitku, který mě čeká. Mm -hmm. Držím moc palce a... Chtěla by si říct ještě třeba něco k tomu, jak jsi si ty zpracovala ten strach a tu kontrolu ze smrti? Bylo to něco konkrétního, nebo to bylo to, to co jsi řekla, že tam bylo to zamlklé těhotenství? Vlastně o, takové jakoby postupné, mm -hmm. protože o, s tím covidem, to jsem už zmiňovala posledně, tak to bylo i hodně racionální, protože mm -hmm. jsem si říkala, strach mi oslabuje imunitu. Já potřebuju jo. mít co nejsilnější imunitu, proto se potřebuju zbavit strachu a potřebuju s ním pracovat. Takže jsem přestala sledovat mm -hmm. média, zprávy, přestala jsem tomu přikládat nějakou hloubku a pamatuju si i to, když to tady začalo a já jsem vyšla ven vyhazovat odpadky, já měla jsem rukavice, mm -hmm. A opravdu z těch zpráv jsem to vnímala tak, že člověk vyleze ven, nakazí se a zemře. Mm -hmm. Takhle jsem to vnímala. Ale potom, když člověk v tom světě žije a vlastně nekontroluje se tak a i se tomu jako odevzdá, protože já jsem měla i strach někam chodit, a potom jsem tam už byla a byla jsem tam s tím svým strachem, třeba v nějakém supermarketu. Teď si říkám, tak teď se můžu buď bát, oslabovat se tím. Ale ten výsledek bude potom ještě třeba horší, než když ten strach pustím. A prostě, co se stane, se má stát. Vlastně mě hodně pomohlo to věřit tomu, zase se dostáváme do toho, že budu označovaná za EZO, mm -hmm. že je tady nějaká prostě vyšší síla, vyšší moc a prostě stane se. Tam mi zařídí to, že se stane, co se má stát, jestli je to vesmír nebo co to je, ale ačkoliv já můžu dělat cokoliv, tak si prostě jsem přišla sem něco zažít a pokud jsem si měla zažít uh, těhotenství, tak můžu jíst sebe líp, můžu dělat sebe víc uh, meditací, terapií, ale stejně to k tomu dojde, protože já jsem si tohle měla zažít. A vlastně úplně stejně vnímám ten porod. Prostě já si tady můžu absolvovat x kurzů, načíst si x knížek, ale pokud uh, mám porodit císařským řezem, tak to tak bude, bez ohledu na to, co já udělám. Takže samozřejmě se snažím dělat to nejlepší, co můžu, ale zároveň vím, že jsem si přišla sem něco zažít a stejně tak to miminko. Jo, já tomu věřím na 100%. A Tady je zajímavá jedna věc, kterou si nakousla. A samozřejmě v tomto ti držím moc palce a, a, budu se těšit na zprávu. A že vlastně z ezoteriky se tady udělalo prosté slovo a zaměňuje se za spiritualitu. Tady je jako spochybňovat duchovní svět, který, o kterých je tolik zmínek, známek ve všech náboženstvích po tisíciletí, dobře, pak už z pokřivených, církvemi a tak dále. Nicméně, jako kdybychom se tady měli stydět za spiritualitu, za to, že jsme spirituální bytosti. Z Jardy Duška se dělá exot, přestože je to člověk nohama na zemi, sice občas bosýma, což mimo jiné je fyzika, která pomáhá zemský povrch a uzemění dobíjet naše baterky, tak mluvení o spiritualitě a žití spirituálního života se dneska označuje jako s prostým slovem, že je to ezo. A to mi není jasné úplně. Jo? To znamená, že je to zase jenom to, že ti lidé, kteří nejsou v kontaktu se svojí duchovní stránkou života a bytosti a bytí, tak vlastně mají z toho strach. A ten strach znovu vede k útoku a označování. To je EZO a to by zna a, ta a jo, a už to jede. Takže já bych tady chtěl říci, že já se nestydím za svoji spiritualitu, za svoji duchovnost. Je mi úplně ukradené, jestli to někdo nazývá ezoteričným šarlatánstvím nebo něčím podobným, protože za mě je to způsob, který mě vyhovuje, mě dodává klid, mě dodává sílu, mě dodává odolnost, mě dodává zdraví. A jestli to tak je nebo není, mi je úplně jedno, protože to je výsledek, se kterým já jsem spokojen. A ať si lidé podívají na svůj výsledek, jestli jsou s tím spokojeni. Ať se podívají na svoje tři základní pilíře, já, vztahy a hojnost. A jestli tyto, s těmito třemi pilíři jsou spokojeni tak, jak jsou, bez duchovních přesahů, tak jim to přeju. Nicméně jsem přesvědčen, že naprostá většina lidí mi odpoví, že v některé z těchto sfér a pilířů nejsou v spokojení. Buď jsou, se potácejí od jednoho emočního dramatu ke druhému ve vztazích, nebo nedělají to, co jim dává smysl a jejich práce je nenaplňuje nebo dostatečně neživí a jejich tělo a tělesná schránka a jejich schopnost se postarat o sebe a být silní, odolní, zdraví není. Takže já říkám jenom pouze jednu věc a to říkám ve všech příspěvcích v knize, je to nabídka. Je to nabídka překročit to, o čem píšu také v knize, a to je arogance a ignorance. A to je, že teď v tuto chvíli si myslím, že já mám patent na pravdu. Nemám. Zase bych potvrdil to, kázal bych, kázal bych vodu a pil bych víno. Ne, já říkám, všechno může být jinak. A proto jsem otevřen, jsem otevřen tomu, co přijde mi za informaci, za zpětnou vazbu a zase se jenom někam posunout, podívat se na to. A toto můžou využít všichni skrze jakýkoliv, jakoukoliv událost, ať je to porod, ať je to smrt blízké osoby, která je nevyhnutelná. Já mám starý prarodiče, no, děkuji, děkuju, že díky nim žiju, protože díky nim žijí moji rodiče, nepohřbívám je zaživá, kdykoliv se s něma potkám, Rád je navštívím, pobavíme se o tom, jak se mají, nemají, Ale mají skoro 90 let. Prostě nebudou tady už dlouho. Prostě to je fakt. A já je nemůžu tady udržet při životě nějakou, nějakým svým strachem z nemoci, nebo že jim dám 20 vakcín, aby radši teda to přežili celý. Jo, to znamená, že to je můj přístup k životu. A já ho jenom nabízím. Já ho jenom nabízím, ať si z něho lidé vezmou to, co potřebují. To To si řekl moc hezky. Já si i vlastně tebe strašně vážím za to, že jsi schopen takové sebereflexe, protože vím, že um při posledním nebo možná předposledním podcastu si zde zmiňoval něco o světle, o tmě a na základě toho podcastu mi psal Hinek Medřický, který, se kterým jsme natáčeli také podcasty o světle a říká mi, že tam říkáš nějakou nepřesnost a ano. že by se s tebou rád spojil mm -hmm. a probral to. A já jsem vás teda propojila, a ty místo, aby abys prostě zůstával v tom svém přesvědčení, že ty jediný máš pravdu, tak jsi se s ním zřejmě spojil. Nevím, ano. už, jaký byl potom ten příběh a teď je v tvé knize. Ano. Takže to opravdu si toho moc cením. To bylo právě, ano, tak to by to mělo být. Hinek mi sdělil tenkrát, já jsem tvrdil, že, že v okamžiku, kdy jsme ve tmě, já jsem byl, mluvil o tom týdenním pobytu ve tmě, takže vlastně se tam nějakým způsobem, už si to přesně nepamatuju, nějak naruší ty biorytmy, protože prostě nemáme ty informace. A Hinek to právě nějak mi upřesnil, že to tak není, že ty naše vnitřní vlastně hodiny stále fungují, i když dokonce jsme ve tmě a tak dále, že to je nějak řízeno ještě jiným mechanismem. Já jsem se na ten mechanismus podíval, naraz jsem i narazil na Hinka a začali jsme se obrovsky zajímat tématem světla. Takže za to moc děkuju, protože je to pro nás v současné době i stěžejní pilíř na klinice. Takže je to přesně tak. Bylo to skvělé. Říkal jsem si, a ah, Honzi, tady jsi něco asi nedozjistil přesně. A na základě toho jsem si nastudoval knihu Proč spíme, kde to také bylo uvedeno přesněji, než jsem uvedl. A ano, uznávám, bylo to nepřesné. A nyní už věřím, že to je zase někde jinde. A možná zase někdo nás vyvede z míry, jako z hlediska zase nových informací. Ano, jsem s nimi a ve třetí knize třeba popřeme to, co píšeme ve druhé. Já si doteď pamatuju jednoho profesora Tim Noakes z Jižní Afriky, který byl takový ten nutriční profesor, zabýval se hodně, jak fungují makro, mikronutrienty a tak dále. Já si pamatuju, že v jednom dokumentu on roztrhl svoji knihu, Jo, to je prostě úžasná reflexe. Jo? Já doufám, že nebudu muset úplně trhat ani tu první, ani druhou, ale kdo ví. <laughs> ještě, Honzí, poslední věc. My se teda bohužel blížíme ke konci, když tady máme ještě spoustu otázek. Když jsem si pročítala recenze na tu tvoji první knihu, tak tam byly buď úplně nadšení lidé z tvé knihy, anebo naopak lidé, kteří tu knihu považují za EZO, tak to už jsme tady zmiňovali, a nebo ji považují hodně za obecnou a vlastně nenašli tam konkrétní typy, jak ten svůj život změnit. Ale i vlastně všechno, o čem my tady mluvíme, jak kdybych to poslouchala před 15 lety, bych absolutně netušila, o čem mluvíš a nedokázala bych to uchopit. Ale tím, že jsem to prožila, prožívám a vlast, tak vlastně naprosto chápu, o čem mluvíš a dává mi to smysl. Ale také chápu ty lidi, kteří jsou takhle, dá se říct, odtržení toho svého těla, nedokáží ho vnímat, nedokáží ty jeho signály interpretovat, tak vlastně vůbec nechápou, o čem mluvíš a nedokážou to uchopit. Uh, dá se vůbec narážím hlavně na tu tvoji novou knihu. Zda tam, protože na to se ptali i lidé, zda tam budou nějaké konkrétní rady. Dají se vůbec takové konkrétní rady uh, dát v knize, která směřuje na masy? Uh, já si myslím, že tam jsou, že se tam dají objevit. Že tam jsou. Mám pocit, že ano. Nicméně, uh, jednak máš pravdu, že cílem bylo oslovit co nejširší, i když to nejde, není to pro všechny nikdy nemůže být prostě nebude dávat smysl všem ty řádky v té knize. A je to přesně o té rezonanci ezoterické, kdy každý jsme na nějaké úrovni vědomí a, a když je tam velký rozdíl, tak nás to neosloví. Ta kniha je vždy pro ty, kteří jsou třeba o kousíček někde, kde potřebují malinko něco si douvědomit, dozacvaknout, dopotvrdit, podívat se na to jinak, z jiné perspektivy a pro ty to prostě a jednoduše je. Proto o to větší úspěch za mě je, že se jich vlastně dostalo 68 tisíc, protože to není jednoduché téma. A pro spoustu může být povrchní, ezoterické, a nevím, šarlatánské a jaké. A přesto 68 tisíc knih to nemělo na základě nějaké reklamy. To bylo to, že si to lidi doporučovali. Hele, podívej se na to, to je zajímavý docela. A někomu to dávalo smysl a někomu nedávalo. A je to přesně, jak říkáš, ve veškerých textech, který se zabývají zdravím a opravdu to myslí s tím zdravím vážně, tak nemůžou být návody. Nemůžou být. Protože prostě my jsme naprosto unikátní. Já jsem jiný, než jsem byl před rokem. Takže jaký si mám dávat neustálý univerzální návod? Sobě před rokem, sobě dnes, sobě za rok. A to jsem jeden a ten samý. A teď si vem já a ty, muž, žena, jinýho trošku věku. A zase bude jiná za rok, když porodíš. Jo, a před 15 lety. Takže ti lidé, kteří hledají návody, tak zatím zatím ještě nejsou přesně úplně, jak si řekněme, tam, kde zjistí, že ty návody nejsou potřeba. Nicméně to je v pořádku, že hledají návody. Protože to je takový první nějaká zvídavost. Jo? Prostě, no tak já nevím, co mám dělat. Nevím jak to mám udělat, pane jak se mám poradit s tím egem, s tím strachem, jak, řekněte mi, jak teď, mám jít do tmy, nebo si mám dát LSD, nebo mám, jo, a tam právě i těmito otázkami, i to je v pořádku, a v tu chvíli si uvědomit, co když návod neexistuje, konkrétní univerzální, co když ale existuje spirituálně řečeno plán, který já jenom potřebuji jak si nechat, aby se realizoval. To znamená, že mně konkrétně přijde přesně to, co potřebuju. Přesně to, co potřebuju. To znamená třeba do ruky kniha, tam se o něčem dozvím, na základě toho, já nevím, si koupím žárovku, nebo navštívím nějaký seminář, konstalace, nebo si jenom něco uvědomím, začnu se na to dívat jinak a že to je to ono. Lidé hledají pořád často se orientují na ty výsledky, výkonově. Jo, už, už se musím cítit líp, už musím být zdravý, tak to nefunguje. A ta kniha, ty knihy jsou jenom prostě jakási nabídka a také nemohou nikdy obsáhnout celou šíři a hloubku tématu zdraví. Mým cílem bylo srozumitelnou formou to lidem předat nějakou šíři, nějakou hloubku, pro někoho to bude málo hluboký, pro někoho málo široký, pro někoho moc široký, tak s tím se počítá. A já lidem doporučuju, aby, aby nechali to jenom na sebe působit. A třeba i to, že to s něma nic nedělá, nebo to není pro mě, pro ně i to je informace. Ať ji odloží, zahodí, někomu dají, je to zcela v pořádku. A třeba za rok si řeknu, aha, tak teď už to vidím jinak. Tak já uh, přeju všem našim sledujícím, aby jim ten náš dnešní rozhovor právě přišel vhod, aby mm -hmm. to bylo přesně to, co si hledají. Uh, minulý podcast byl o hojnosti a dostávám. Uh, Každý den vlastně zprávy, že přesně tohle si teď lidé řeší a že ten podcast byl nahrán přesně pro ně. Takže já věřím, že i ten náš bude ten případ. Já dneska měla něco podobného, protože jsem se v noci skoro nevyspala. Ráno jsem vstala, nefungovala mi tiskárna, všechno mi nešlo a říkala jsem si, že bych ten podcast nejradši zrušila, šla odpočívat. Mm -hmm. A pak jsem si říkala, že dneska se máme potkat z nějakého důvodu a už vím proč, takže jsem za to moc vděčná a rozhodně se budu těšit na další náš díl, protože věřím, že máme ještě hodně o čem mluvit a já tady mám spoustu otázek, které jsme dneska nestihli, takže se budu těšit a Honzo, tobě přeju jen to nejlepší a aby si co nejvíc společně s tvojí manželkou užíval to, že jste vlastně dvojnásobnými rodiči teď, tak ještě jednou gratuluju. Děkuji moc, je to je to opět jiné, opět úžasné, něčem náročné. To vůbec ať si lidé nepředstavují, že plujeme jenom na obláčku. Je, když se žena nevyspí, tak samozřejmě je to pro ní náročné. Je, I ten můj jaksi příspěvek se po, pomoci ženě taky vyžaduje nějak dost energie a pozornosti. Takže je to, je to úžasné v tom být, zároveň náročné. A já bych tak jenom pozval lidi, že třetí díl, protože mým záměrem je trilogie, třetí díl za rok, dva, bude právě o příbězích. A proč to říkám? O příbězích lidí. O tom, jakou cestou si prošli obyčejní lidé, kteří uchopili zodpovědnost a téma zdraví do svých rukou a co všechno je možné. A mně se líbí, co říká Honzarak o zázracích. Že zázrak je jenom velmi málo pravděpodobná potencialita. To znamená, že to není nic jiného, jenom než něco, co je méně pravděpodobné, než ten standard, ten mainstream, takové to běžné naše způsob chování, uvažování a reakcí a způsobu života. Takže já se moc těším na tu třetí knihu, ta se bude jmenovat Buď zdrav, už jenom tak to prostě. A bude o příbězích. A říkám to proto, protože v těch příbězích té třetí knihy může být některý z příběhů třeba lidí, kteří se na nás teďka dívají, či nás poslouchají, a kteří na této cestě ke zdraví jsou. Takže právě jejich příběhy budeme sbírat i skrze platformu a právě klub Umění být zdrav. Takže se na to moc těším a děkuji moc za pozvání. A držím ti hlavně palce. Mám stoprocentní víru v to, že jak tě teď vnímám, že jsi udělala taky obrovský posun za ten rok, co jsme se viděli. Takže jsem zalit stoprocentní vírou, že to dopadne dobře a že budeš šťastnou maminkou a těším se na to, až třeba příště budeme mít spolu podcast. Tak jaké to pro tebe bude? Na to jsem taky hodně zvědavá, uvidíme. Držím moc palce. Moc děkuju, ať se daří. Děkuju.